Dobré ráno, Mendelovko! Pro ty, kteří nás neznají, moje jméno je Jonáš Bezděk. A já jsem Jakub Richter, taky vás tady vítám. Dnešním dopolednem vás budeme provázet pět dva. Vidím se, že nás k tomu pustili. Jak se tak dívám, je tu dost lidí celkem. Je tu víc lidí, než na dopředu ohlašeném koncertu pana učitele Brandeise. Ale nebojte se, pane učitelnáci, já jenom srandu. Určitě budete mít víc než 10 lidí na svých koncertu. Takže, abychom to nezdržovali, přece jenom, kdo by chtěl někoho poslouchat 45 minut v kuse, tak vám dovolte představit první představení Hlídač krav. Prosím, potlesk. Já bych prosím vás chtěl jenom říct, já jsem třídní VS1, jo, a to jméno toho vystoupení s tím nějak nesouvisí, jo, jako to je taková náhoda blbá, já se omlouvám prostě, jo. Pam, pam, padam, pam, pararara. Pam, pam, padam, pam, pararara. Pam, pam, padam, pam, pararara. Pam, pararara, pararara. Připravený? Ještě jednou refren? Dobře se už a jestli proukaši, já jim jenom vyrosteš, budeš doktorem práv. Takový doktor si sedí pěkně v suchu, bere velký peníze a škrábe se v uchu. Já jim mám pravdu, že chci být hlídače kráv. Já chci mít čatku z bamburína, hoře jíst kaštany více lavoře, od rána po celý den zpívat si jen. Zpívat si pam, pam, param, pam, parara, pam, pam, param, pam, parara, pam, parararam, pararararam. Zuby kupovali hromady knih, co jsem ale vědět chtěl, to nevyčet jsem z nich. Nikde jsem se nedozvěděl, jak se hlídají krávy. Ptal jsem se starší, ptal jsem se všech, každý na mě hleděl jako na pytel vlek. Každý se mě opatrně tázal na moje zdraví. Já chci mít čapku z bambulí nahoře, jíst kaštany více v lavoře, od rána po celý den zpívat si je. Zpívat si pam, pam, param, pam, parara. Všichni! Pam, param, pam, parara, pam, parararam, parararam. Dnes už jsem starší a vím, co vím, mnohé věci nemůžu a mnohé smím. A když je mi zrovny smutno, lehnu do mokré trávy. S nohama křížem a rukama za hlavou koukám na ohrna, oblohu modravou, já se mezi mraky honí moje strakaté krávy. Já chci mít čapku z bambulí nahoře, jíst kaštany víc hrva hoře, od rána po celý den zpívat si jen. Zpívat si pam, pam, param, pam, parara, pam, pam, param, pam, parara, pam, parararam, sarararam. Pam, pam, param, pam, parara, pam, pam, param, pam, parara.
vystoupení. Doufám, že jste všichni tleskali, protože jestli ne, tak neprojdete u maturity. Samozřejmě docela mě překvapili, že uměli zpívat, že po nás jenom furt řbou. Nyní nás bude čekat kvíz po škole, který si připravil Tomáš Uřice. Takže já si myslím, že můžeme začít teda. Davide, pusto. Dobré. Takže první otázka zní, kdo zavedl povinnou školní docházku. Za A Jan Hus, za B Marie Terezie a za C Terezie Marie. Jaký je průměrný počet dětí v africké třídě na základní škole? 91, 420 nebo 72? Správně je 72. Který učitel nebo učitelka Mendelovy střední školy je nejdravější? Pan učitel Brandeis, paní učitelka Žitková nebo pan učitel Sokol? Správná odpověď je pan učitel Sokol. Kterým názvem filmu byste popsali Mendelovu střední školu? Lovci a oběti, Z čerty nejsou žerty, Škola, základ života. Správná odpověď by měla být Škola, základ života. Kterou lež učitele nejvíce říkají? To na tom testu nebude. Pokud máte dotaz nebo potřebujete pomoc, rád vám pomůžu. To jsem vám ale říkala. Správná odpověď je, to na tom testu nebude. Kolik je středních škol v České republice? A máme tam pravopisnou chybu. 2193, 1023 nebo 1295? Správná odpověď je 1295. Kdybyste měli mít jednu superschopnost, která by to byla? Číst všem učitelům myšlenky nebo číst všem studentům myšlenky? Tohle byl jenom takový průzkum, spíš. Kdo doma rád pěstuje hrách? Pan učitel Martiník, nebo paní Pagáčová, či pan učitel Hrachovi? Správná odpověď je samozřejmě pan učitel Hrachovi. Která střední škola v Novém Jičíně je nejlepší? Mendelova střední nebo Mendelova střední či Mendelova střední?
To by bylo pro dnešek vše. Co se mnou? Děkuji za pozornost. Děkujeme Tomášovi za velice informativní kvíz. Vrátím se ještě k té otázce, kdo pěstuje doma hrách. Odpověď byla pan Štol Hrachový, ale zajímalo by mě, co má doma teda pan Štol Hopek. No. Další představení bude Stínové divadlo. A bude to představovat třída VS1. Jako malé určitě nás všechny bavilo ze stínu dělat zvířátka, vlky a tak. Mně to nikdy nešlo, tak jsem si uvědomil, že bych si tak nemohl zapnout antenku. No, každopádně přivítejte VS1 a jejich Stínové divadlo Pokušení na táboře. Připravení. Musíte být připraveni. Budou zpívat písničku. Dedicated.
Soul od Marie Rotrovel v němčině. A ta písnička byla původně nahrána v anglickém jazyce. A poté byla přespívána do 25 jazyků, včetně češtiny a němčiny. A většině nám to nestačí, tak co se vzadou. Takže prosím, potlesk. ¡Llevamos a empezar!
les quiero hacer una pregunta. ¿A dónde le gustan las mujeres? Let's go this one more time. Starships, we're meant to fly.
Thank you.
were scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. You're the magician's assistant in their dreams. Dark side, I wanna be your love hammer. I love you when you're singing a song, and I got a lump in my throat 'cause they're gonna sing the wrong song. There's this movie that I think you like. This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy running from himself. She's been living on a high shelf. And they come unstuck. Lady running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing a song. I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the wrong song. I just wanna know if you're gonna stay. I can't have it, no. I won't have it any other way. I swear she is destined for the screen. The closest thing to Michelle Pfeiffer that you'll ever see. And they come unstuck. Lady running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your left. Singing a song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the wrong song. Dark fallen star, I'm your one call away. Motel hoes, neon woes, when night falls, I'm your escape. When you lay alone at night, something I wanted to feel. Heaven above, but an angel ain't what I need. Not anyone, you're the one, more than fun, you're the sanctuary. 'Cause what you want is what I want, sincerity. Those that dream alone, I will. I give you something so real. If you've been waiting for falling in love, maybe you don't have to wait on me. 'Cause I've been aiming for heaven above, but an angel ain't what I need.
so close, 'cause you never know just how long my lies could be. If you've been waiting for falling in love, babe, you don't have to wait on me, 'cause I've been aiming for heaven above. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't. Been looking at the stars tonight. I think, oh, I miss the bright sun. I'll be a dreamer till the day I die. But they say, oh, how the good die young. But we're all strange, and maybe we don't wanna change. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and it won't go. But the gun's still red as the gun still rattles. Oh, oh, I got guns in my head and it won't go. Spirits in my head and it won't go. I spent a lot of nights on the run. And I think, oh, I'm lost and can't be found. I'm just waiting for my day to come. And I think, oh, I don't wanna let you down. 'Cause we're all strange, and maybe we don't wanna stay the same. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. Got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. But the gun still rattles, the gun still rattles. Oh, oh. But the gun still rattles, the gun still rattles. Oh. Byl vybrán náhodný zaujatý výběr učitelů,
kteří dostanou do ruky florbalovou kulu a budou muset proběhnout slalom, který tu právě chystá. Pro načas samozřejmě. Ten s nejkratším časem dostane výhru. Teda tentokrát je, tenhle soutěže. Takže my bychom poprosili na podium pana učitele Kupčáka. Prosím, otlesk pro němčinu.
Nur zu Sommerzeit, nein, auch im Winter, wenn es scheint. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. O Tannenbaum, du kannst mir sehr gefallen. Ich hoffe dann schon zur Winterzeit, ein Mann von dir, wie neuer Freund. O Tannenbaum, du kannst mir sehr gefallen. O Tannenbaum, dein Kleid will mich was lehren. Die Hoffnung und Beständigkeit gibt Mut und Kraft zu jeder Zeit. O Tannenbaum, dein Kleid will mich was lehren. Připravili prezentaci o ve spojení Mendelovka, což je studentské samospráva, ve které se oba angažují. A vy jsme jim zakázali říct, protože všechno vám řeknou sami. Takže prosím, přivítejte. Davide, dobrý. Ještě jednou dobrý den. Čau, ahoj, moje jméno je Honza. Moje jméno je Kevin. A my doufáme, že si tuto akademii užíváte stejně jako my. Jako hlavní představitelé této školní samosprávy bychom vám chtěli představit naši krátkou prezentaci, kterou jsme si pro vás připravili. A co tedy to ve spojení je? No, ve spojení je skupina momentálně 12. Trochu ticho, chlapci. Trochu se to zničilo. Trošku humoru přidáme. Tudíž ve spojení je skupinka 12 žáků, které vlastně zajímá to, co se na naší škole děje a kteří mají zájem o to něco pro školu dělat a organizovat nějaké akce pro studenty. Tudíž jsme studentská samospráva, podotýkám pro některé učitele, kteří jsou podráždění tím, že se nepodepisujeme. Tak naše hlavní cíle jsou shromažďovat a sbírat reakce od vás, od našich spolužáků, které pak dále předáváme vedení školy a pracujeme s nimi dále. Taky bych podotknul, že s vedením školy úzce spolupracujeme. Děkujeme. A další takový hlavní bod, který se snažíme naplňovat, je zpestření výuky na škole. Jinak veškeré informace, které máme k akcím, zveřejňujeme na naší nástěnce, kterou máme ve druhém patře na škole, na našem Instagramu nebo na našem webu. Tak čeho jsme dosáhli v minulém školním roce, bylo například uspořádání studentských voleb do Evropského parlamentu, s tímto cílem nám pomáhal hlavně pan Jermář. Voleb se účastnilo 83 žáků, přičemž mohli volit všichni žáci nad 15 let a tyto volby byly hlavně určené pro obor veřejnou správní činnost. Kdyby někoho zajímaly výsledky voleb, tak můžete je naleznout na našem webu. Také další aktivita, kterou jsme pomáhali realizovat, byly vánoční workshopy, které se konaly minulý rok, a kde také my s Honzíkem jsme vedli samostatné workshopy, já jmenovitě sebeobranu a Honzík florbal. Myslím si, že to bylo skvělé zpestření výuky. Další takový bod, kterého jsme dosáhli, bylo zrealizování knihobudky, se kterým nám pomáhala paní Stanková a náš pan Šikovný. Pan školník, tato knihobudka slouží především bezplatnému zapůjčování knížek a na první fotce můžete vidět knihobudku, jak vypadala, když jsme ji zrealizovali, a na druhé fotce je nynější stav knihobudky, takže jde vidět, že se plní a zarazujeme rádi. Davide, už to funguje, takže myslím si, že největší aktivitou, kterou vlastně studenti cítí, kterou jsme realizovali, jsou naše tradiční
dress kódy, kdy vlastně už od prvního roku našeho fungování už organizujeme různé dress kódy, kdy hned ten první byl takový na zkoušku, jak to bude přibližně fungovat, bylo to většinou ke dnům otevřených dveří a potom vlastně letos a minulý rok jsme to rozjeli naplno, kdy jsme organizovali minulý rok k výročí 100 let k vzniku České republiky vlastně dress code a letos trochu speciální k Halloweenu i k 17. listopadu další dress code, kterých se účastnili žáci a doufám, že si to užili. My vám děkujeme za pozornost. A ještě než vlastně se odmlčíme, tak pokud máte zájem se k nám připojit, pomáhat škole vlastně a studentům užívat si vlastně každodenní výuku trochu víc než obvykle, tak neváhejte nás kontaktovat. To je všechno. Děkujeme. Through your shadow, oh, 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 my.
like a wildfire racing through the night, bringing talk into the Thank you.
přes ten vlak. Přes ten vlak opravdu vidět nejde. Jasno, nejde. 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 Nejde duša, ne. Kdyby tě nesoudíme. Vládnice, že teda minutu a 8 sekund. Zkusím, že to bylo. Zkusím, že a samotně, když jsem se ještě na to díval, tak můj rekord byl 32 vteřiny. Dobře, děkujeme všem, bylo to velice obohacující. Můžeš jít na pivo. Takže, co s tím stolem? Davide! Máme tu stůl. Díky, Davide, poslal stůlku. Na nyní něco z trošku drsnějšího soudu. Máme tu zápas století v brazilském jiu-jitsu. Budu se bojovat na styl flow roll, což znamená, že oba dva zápasníci bojují na 30%. A jiu-jitsu se bojuje tak, že zápasníci se snaží sebe srazit na zem pomocí chvatů a pák. A jsem na to zvědavý sám, protože jsem včera na generace tu jeden z nich nebyl, takže jsem nemohl bojovat. Ale s Kevinem jsem si to zkoušel a dobře jsem mu vyprášil koži. Takže první bojovník tohoto zápasu, Kevin Kováč! I went from trusting each other.
so they remember me. Soak them in Hennessy so they relatives know it's me. You can bet your last dollar I'll dick them and holler. Riding these hoochies like they some heavy ass Chevy Impala. Jump up and get your ass shot up. From a profit, pick my clock up. I'm busting with such a difference. Poppin', nobody gotta holler. Outlaw riders, mass abundant cash pep. Vacate the sink, out the cash and stash the precious metal. True to the game, I claim. Outlaw riders, we give a fuck what they try. Step over behind it, man, and picture me sticking niggas, but ain't watching tape. Kick back, little nigga, and watch the game. You fear will welcome me, like that goes without apology. And I welcome the Valkyries to summon me. And I'll be thugging till I die. And I'll be thugging till I die. And I'll be thugging till I never fade it. Now that we made it, my adversaries is playing. Hold the club in the back, I'm smoking bird in the back. I'm waiting for niggas to trick, cause bitch I love to scrap. I went from rocks to Z, writing raps and movies. I went from trusting the chicks, now they all wanna sue me, so fuck them all. These kids know that I'm talking to them. Give it back to these damn tricks and sock it to them. I'm like a thug with a little bit of pop influence. I spew it with cock, got you bitches rocking to it. You motherfuckers can never do it like I can do it. Don't even try to look stupid, do not pursue it. Don't ever in your life try to knock the truest. I spit the illest shit ever been dropped into it. From Ziggy Zock, listen to the sound, 6 on the clock. Listen to the sound, the cameras, your legs on the cop. Listen to the sound of me spilling my heart through this pen. Motherfuckers know that I'll never be marshaled again. Full of controversy until I retire my jersey. Till the fire inside dies and expires at 30. And Lord have mercy on any more of these rappers that verse me. And put a curse on authorities in the face of adversity. And I'll be thugging till I die. And I'll be thugging till I die. And I'll be thugging till I never fade it. Now that we made it, my adversaries is playing. Hold a club in the back, I'm smoking bud in the back. I'm waiting for niggas to trick, cause bitch I love to scrap. I went from rocks to Z, writing raps and movies. I went from trusting these tricks, now they all wanna sue me, so fuck them all. Upozornění pro učitelský sbor. Pokud se náhodou poznáváte, omlouváme se. Máte úkoly? Jsme Křesálková. Nevím. Špatná odpověď. Nemáš to do těmi prsty, Martino? Dobrý den. Dnes to budeme probírat osvícenství. Nejdřív se prozkoušíme si. Tak, obalku jsem zapomněl, tak
kolika téma máme dneska. Thank you.
já mám pocit, že mluvím docela hlasitě, že mě bylo slyšet, ale já děkuji za pozvání a musím říct, že mám vždycky radost, že, jak se říká, jak se naříká na naši mládež. Takže já vidím, že jste jako dokázali vrátit tomu adventnímu času svátečnost, protože prostě myslím, že to je o tom, abychom si vzájemně dělali radost, abychom se uměli bavit a abychom tady byli jeden pro druhého. Já si myslím, že jsme to dokázali a že tady tím, že jste nacvičili celou řadu zajímavých čísel, tak jste dokázali, že jste šikovní a že vám to jde. Tak já vám za to chci poděkovat a chci samozřejmě poděkovat i kolegům, kteří stáli tak trochu v pozadí a pomohli vám tady tohle všechno zrealizovat. No a protože máme vánoční čas, tak dovolte, abych vám popřála krásné Vánoce, abyste si odpočinuli, abyste strávili krásné sváteční chvíle kruhy rodinné, ale i se svými přáteli, abyste pod stromečkem našli ty dárky, které si přejete a abyste dokázali se vzájemně obohacovat. No a do nového roku vám přeji lásky plné vztahy a zdravé tělo, protože tam, kde je láska, tak je i zdraví. Přeji vám, abyste se naučili jeden druhému naslouchat, tak abyste se naučili i vzájemně si odpouštět a být tolerantní k názorům druhých. Protože si myslím, že tohle se z naší společnosti tak nějak utrácí. A tak si jenom myslím, že díky tady tomu bude ten nastávající rok lepší než ten letošní. Takže já vám přeji krásný nový rok a krásné Vánoce. Děkujeme paní ředitelce za proslov. Bylo krásné. A nyní kluci z IT dvojky, konkrétně Mati Chlevišťa, Tomáš Ronge, Tomáš Kudělka a Patrik Lenický. Ještě ne, Pačelko, nekažte mi to. A to mě neskou, to mějí za ten zážitek, paní učitelko. A přichystali si pro vás ukázku z trochu jiného odvětví sportu, a tím je e-sport. Ano, vážně, je to uznáme jako sport. A kluci budou hrát hru Counter-Strike Global Offensive. Divili byste se, kolik peněz se tím dá vydělat. To je pravda. Takže kluci už jsou připraveni. My tu máme první kolo našeho zápasu. Kluci zatím nakupují velice šetrně, protože nemají moc peněz. Vlastně nenakoupili skoro nic. Jde o to, že hrajou 2 na 2 a ten, kdo první zabije svůj tým, a už tu máme první kill, snitch umřel. A je tu pohled na totálního potka, který míří na oblast, která se jmenuje Mid, kde se všichni nahání a teď se zabíjí nožíky. Vlastně teďka můžeme vidět jeho soupeře, ten je ve značném oslabení, ale uvidíme, jak se s tím poradí. A teroristy vyhráli, což není úplně dobré, ale takže jako se to dá. Takže je to 1-0 pro teroristy a začíná nám druhé kolo. Kluci už začínají nakupovat, vidím, že tam mají tasery takzvaně, což znamená, že když někoho trefíte taserem, ten instantně umře. Takže vlastně jinými slovy si z tohoto zápasu dělají srandu a neberou to vůbec vážně. Máme tu oba killy na obou dvou stranách a tentokrát policisté vyhráli. Svět je zachráněn. A my se můžeme přesunout do třetího kola. Stav je 1-1. Hrajou do 4.
takže to budeme ještě dlouho. No, kluci nakoupili už velké zbraně, máme tu na jedné straně AM4, na druhé straně máme SSG a AK-47. Tady se nám jde háže flashbang, který když hodíte, tak soupeře oslepí a nic nevidí, tím pádem můžete jednoduše jí zabít. A máme tu první kill, Six Snitch opět umřel. Pro tým counterteroristů není moc přínosem, ale jde tu přece jen o zábavu. Dobrý spray na školní výspek Chomp umřel. Na teroristé opět vyhráli. Stav je 2-1. Přesuneme se do dalšího kola. Bombu má Jean Piolek. Jeho účelem je dojít na... prosím, mapu WD. Můžete vidět A a B oblasti, kde on může položit bombu. A pokud vybuchne, tak teroristé vyhráli. Davide, můžeš schovat mapu, děkuji ti. A teďka umřel totální potka a Jean Piolekovi zbývá 28 a umřel. Policisté vyhráli. Výborné. Six Snitch zabil 100% nepřátelského týmu, takže přece něco dělá. Kdo to je? Oni mají sluchátka a soustředí se, takže s náma nebudou mluvit. Vyslechneme je potom. Stav je 2-2, začíná další páté kolo. Teroristé opět míří na mid. A háže se tam smoke. Z nějakého důvodu Six Snitch si myslel, že nejde vidět, ale šel. Tak pošel. A jak se nám sekla hra? Davide, co tam děláš? Davide, zastavuješ filmy. Mapa se mi odobrazila, Davide. Ale to je všechno. David, z Davida se tu teď začala kouřit, jak z červená jednou. Jde do tuhého. No, s tímto scénářem jsme nepočítali. Takže musíme zapínat to znovu. No dobře, takže potlesk pro kluky, kteří... A teď přichází legendární moment, kdy proti sobě stanou dvě učitelské legendy. A tím je pan učitel Pupčák. Pan učitel se nebyl slyšet, že párkrát tyto hry hrál. Dobře. Pan učitel používá počítač, vidím účelu. A jeho oponent? Kdo jiný než? Pančelka Spálová. Pančelko, my jsme to nevybírali. My za to tentokrát nemůžeme. Moje čas, tak to musíme nějak... Já bych si je podal v účtu potom, ale teďka musíte hrát, Pančelko. Takže, myslete na to, Pančelce. Pančelko, v těch sluchátkách uslyšíte, jestli kolem vás někdo jde, nebo střílí. Mikrofon máte vytáhlý, když nemáte s kým komunikovat, tak se můžeme bavit spolu, jestli chcete. Vy mě neslyšíte, že? Tak si dejte zpátky. Ano. V pondělí nemám chodit do školy. Dobře. Pan učitel Pupčák už se rozehřívá. Už tu zastřelil slepici. Než se s tím zapačil to Spálova rozkoukat, pan učitel Pupčák krvelačně na chlapa krevně zakročil. Tak Pančelka si chce dát ještě jedno kolo. Pančelka vlastně ráda vyhrává. To nám říkala to funkční firmě. To jste jí měli vidět, když jsme hráli pantomimu a náš tým s paní učitelkou v čele o jeden bod prohrávalo proti druhému. To bylo peklo. No každopádně, pan učitel Kupčák, prosím pohled na pana učitele Kupčáka, Davide, ten je záživnější. A bylo to zbytečné, pan učitel Kupčák vyhrává i po druhé. Prosím, potlesk pro odvolnou přesou těžící. Dobře. Takže abychom
nebyli u těch her a sportů, tak nás čeká další hudební vystoupení. A tím je španělská verze koledy. Takže poprosím třetí ročník španělštiny, nebo čtvrtý. Španělština, která s pančelkou Galeovou nazvěšovala písničku, než se dostat, prosím. Takže, než se tu všichni dostaví, tak si řekneme víc o této španělské písničce. Zajímavost je, že je celá ve španělštině. A druhá zajímavost je, že ji zpívají vesměs jenom holky. Což nechápu, kluci si udělali předvánoční odnosy. A je tu jeden kluk tu je dobře. Takže prosím potlesk pro španělštinu a její tiki-taka, tiki-taka. Sabanero, voy camino de Belén. Con mi purito sabanero, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Lucerito mañanero, ilumina mi sendero. Lucerito mañanero, ilumina mi sendero. Si me ven, si me ven. Voy camino de Belén, si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Con mi cuatrico voy cantando, mi purito va trotando. Con mi cuatrico voy cantando, mi purito va trotando. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Tuki, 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 tuki. Apúrate mi purito que ya vamos a llegar. Tuki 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 tuki, tuki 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 tu. Apúrate mi purito, vamos a ver a Jesús. Sabanero, camino de Belén. Con mi purito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Takže děkujeme za španělskou veselou písničku. Bylo mi řečeno, že tato písnička je o poslíkovi někde do Betlema, ale už nevím, jestli tam došel. Asi se to chlopovat. To se pak musíme zeptat asi paní učitelky Galiové. Nyní je stále na cestě, takže tam nedošel. Škoda, to je mi hodně. Nyní nás čeká vystoupení klavíru v podání Kristýny Kronholcové. Avšak, ještě předtím, než se všechno natáhá, tak bychom na pódium chtěli pozvat Davida Náhorňáka. Dobře, tak jednak chceme ho pozvat. Takže David je stydlivý a má spoustu práce s chystáním, tudíž Davida nepozveme. Kristýna Kronholcová říkala nám, že hraje na hudební nástroj již 14 let, což je hodně. Předtím, než začala hrát první, respektive předtím, včera na generaci, než začala hrát, tak jsme si trošku pohráli s finálním lazením klavíru. Takže uvidíme, jak se s tím poradí. No, každopádně, tohle je naše předposlední vystoupení tohoto dopoledního večera. A tady už slyším nějaké tóny, jak jsme na tom. Ladíme. Opona se otvírá. Zavírá, otvírá. No tak opona rozhodní se, ale... No, každopádně, Kristýna Kronholcová bude vystupovat sama, už nebude mít jako doprovod Filipa, jak se jmenuje. Hanza. Přesně tak. Takže si můžeme vychutnat čisté klavírní akordy.
které jsou pohlazením pro duši, aspoň pro mě teda, co pro tebe, Jakube? Co máš radši? Didgeridoo. To je randál, no. Ale triangle taky není špatný. Dobře. Vypadá to, že Kristýna Krupolcová je nachystána, takže ji přivítejte. Nemůže, nejde za mě, já nemůžu. Thank you.
Pěkně, Jindro. Kurba. Tak nyní bychom chtěli pozvat na pódium pana učitele Brandejse, který se řekl, že to tam sám. Je to čtyři zůvod, ještě ne, to zase. Všichni na pódium bych poprosil, kromě zborových zpěváků a učitelů, kterých nechal sedět. No, z nás všichni učinkující, všichni tanečníci, všichni schopnaní, pojďte se jen na útěček, hurá na pódium, pojďte na chvíle, tak se nám tohle mikrofon, se nám zapne, už běží, tenhle mikrofon už běží, to je dobré. Ano, všichni se jen odvahu, všichni stříleči, vrazí teroristů, vlastně, jak by se to řekla, to jsou přemohli teroristy, výborně, všichni sem, všichni, dokonce Rubikova kostka se blíží, bez vady, tam se mi nehromadíte, potřebuji vás tady, když jste nehromadili, tady, tady, čtyřám, bez vady, pojďte, ještě všichni se samozřejmě vyjít, bez vady, ano, chceme vás vidět, chceme i moderátory sem dostat, i Jindru, co nám zatahuje oponu, chceme tady mít vepředu, jo, bezvadný, Kristýna už tady je, bezvadný. Prosím vás, tak toto jsou občané, kteří mají tu odvahu a ochotu něco udělat pro ostatní, jo, a já chápu, že někdo je trošku introvert, tak se mu do toho tak úplně nechce, ale jo, má tady fůra věcí, tady funguje, kterých jste si vůbec ani nevšimli, a je to díky tady těm lidem, co reprezentují ostatní a vám udělali radost dneska. Vrátě si jednej, nejvíc se napracovali moderátoři, pojďte se možná dopředu, jenom aby jsme Jonáš Bezděk, já teď budete to svojí speciální pokoj. Já myslím, že výborná práce, nějaká začátku učí televize po vás jistě ráda hrábne, jo. Komentování u těch her byste se mohl možná trošku i přiživovat, jako jo. S tím IT vzděláním to není nový perspektivní. No, uvidíme, tak takže moc děkujeme a prosím vás, hlavní postava tohoto dne je ta, která se jmenuje David, to jste už asi pochopili, že jo, jak jsem říkal, říkala to Davide, tak já vám ho teď představím, on říkal, že se nechce chodit, až musí všechno chystat, jo, tak jmenuje se David Náhorňák, prosím vás, velký pochopit. My jsme normálně, jako ta generálka probíhá tak třeba od 2 do 4. Včera jsme začali ve 12.15. Když jsem o 6:30 odcházel domů, tak David ještě říkal, mohli si nechat klíče, já potřebuji ještě vyrenderovat nějaký videa, a tady je pár věcí, já bych potřeba ten kabel tady předělat. A to piano, že bych přenesl, tak už jsem na něj byl takový hruší. To piano zůstane tady, to je dobrý dost. Ne, já myslím, že by se dalo. Takže musel jsem být na něj přísný trošku, ale je to, prosím vás, perfekcionista nejtěžšího kalibru. A myslím si, že jako jeho, kolik vám je let? 17 let a už legenda, prosím vás, zatleskám. Všechno vypadá už jako v řídícím středisku v Houstonu, jo? Tam jsou dva monitory, prostě, kde se sledli, kdo nezavřel sám dveře, probíhá tady interní komunikace po mobile, že svít doleva, prostě zavřete, holky, zavřete ty dveře, ty oni otevřou, že jo, naopak. Takže jako technicky to máme úplně dokonalý, kdyby to nebyl jeden jediný unikátní koncert za rok, který už se nikdy ve vašem životě nebude opakovat, tak bychom to vylepšili tak, aby žádný kiksy nenastávali, ale myslím, že i tak to bylo fajn. Teď bych vás poprosil, prosím vás, abyste si s náma zaspívali. Děkujeme. A potřeba byste se postavili, protože vám jde líp zpívání, když stojíte. Pojďte to zkusit. Je to známá skladba Páskyovce Valaši, já si vzpomenu tak na 3 sloky. Po vás se, prosím vás, hlavně chce, abyste zpívali Hajdom, Hajdom, Lidlidom. Jo, můžeme?